Jako první máme na pořadu dne rasterizaci vrstevnic, přičemž vstupními daty pro nás pro tuto úlohu bude vektorová vrstva vrstevnic Černé čertovo jezero, která je liniovou vrstvou. My už jsme si ji ukazovali v rámci minulého cvičení, když jsme tvořili digitální model reliefu. Dnes si na příkladu této vrstvy ukážeme princip rasterizace, jinými slovy, jak vytvořit z vektorové vrstvy reprezentativní rastr toho samého. K tomu použijeme nástroj, který nese název Polyline to Raster, protože vstupem bude vrstva, která je liniového geometrického typu, takže když najdu Polyline to Raster v toolboxu pro konverzi dat, tak jsem zrovna kliknul na tu druhou, tak já tady mám to raster, tady mám polyline to raster. A tak tento nástroj já použiji k tomu, abych získal otisk té vektorové vrstvy v podobě rastru. Vstupní vrstvou je ta jediná, kterou já tady mám k dispozici, přičemž vstupem pro ten raster, respektive value field, pro mě nebude fit, ale nadmořská výška a uložím si data jako výstup vrstevnice rasterizované. Ještě co nastavím, bude velikost buňky, kterou nastavím opět na 10, jako všechny předchozí případy, když jsem interpoloval. Kliknu na OK a za chvíli získám ten výsledný raster. A můžu se podívat, jaký je rozdíl mezi tím rastrem vzniklý z rasterizace a mezi rastrem vzniklý z interpolace. Když se podívám na ta data, já ještě takhle překryju těmi vrstevnicemi a změním si jejich symboliku, aby byly lépe čitelné na tom podkladě, tak tady je vidět, že raster má hodnoty, tak si přes Identify a zvolím raster, jasně. Že ten raster má buňky jenom tam, kde ta mříž toho rastru překryla tu vektorovou kresbu a ta vektorová kresba padla do té buňky. Takže tadyhle, jak je to bílé místo, tady mám no data. Nemám tam nulu jako hodnotu nadmořské výšky, ale buňku obsahující hodnotu vyjadřující, že tam žádná data nejsou. Takže to je ten rozdíl oproti té interpolační metodě, kdy vzniká raster, a to je právě ten zásadní, že získáme otisk vektorové vrstvy a v tomhle případě, vzhledem k tomu, že máme ty vrstevnice liniové, tak ten raster nebo hodnota té nadmořské výšky tam, kde je uvedena, nepokrývá celé území toho rastru vygenerovaného. Tím pádem rasterizaci máme za sebou a pojďme se podívat na interpolaci výnosového potenciálu. Podívám se do druhého adresáře pro dnešní cvičení, přičemž vstupními vrstvami budou dvě, vrstěnice Fields a Yield Measurements. Za zapůjčení dat děkujeme farmě Rostěnice AS a Mendelově univerzitě v Brně. Přičemž ta data jako taková jsou ve VGS 84, což nám tady prozradila tato vyskakovací obrazovka. A já tady si předefinuju ten transformační klíč na ten optimální pro Českou republiku, o kterém jsme se bavili v předchozích cvičeních. Kliknu na Close
a mám tady k dispozici data. Přičemž v polygonové vrstvě mám vymezení jednotlivých polí na farmě a v té bodové vrstvě yield measurements, tak mám obsažená data s měřením, lokálním bodovým měřením nějakého výnosového potenciálu. To znamená, že stovka, řekněme, značí průměrná hodnota, co je míň, je podprůměrná hodnota, co je nadprůměrná hodnota. Když se podívám na rozsah těch dat, tak já bych potřeboval z těch bodových dat přejít do plošného vyjádření a toho výnosového potenciálu, toho yield measurements. K tomu použiji několik interpolačních metod, mám jich celou řadu k dispozici, my si ukážeme dvě z nich. A první je metoda inverzní vážené vzdálenosti, anglicky nazvaná IDV, takže si najdu nástroj, co se jmenuje IDV. A v toolboxu Spatial Analyst se podívám, jestli náhodou k dispozici nemám nějaké další interpolační metody. A zjistím, že je jich tady celá řada. Topotu raster jsme používali v minulé hodině například. Nicméně my využijeme ten nástroj, který nese název IDV. A podíváme se na vstupy tohoto nástroje. Ta bodová vrstva, kterou chci interpolovat, tady vidíte předpis toho, popis toho nástroje, že budeme generovat zase rastrový obrázek, rastrový ekvivalent těch dat, plošné pokrytí v rámci toho našeho území. Z bodů v tomto případě za použití té techniky vážené vzdálenosti inverzní. Vstupem tedy jsou ty mé yield measurements body, z value, v tomto případě to není ta nadmořská výška, ale jde o hodnotu toho výnosového potenciálu a jako výstup si uložím pod říkem výnos IDV. Tak zase upozorním na rozsah názvu rastrové vrstvy, že je omezená 13 znaky. A dále velikost výstupní buňky bude zase 10 jako v předchozích případech. Power 2, to je hodnota, která nám říká, že ta inverzní vzdálenost, nebo respektive vliv mezi dvěma body bude klesat s kvadrátem vzdálenosti pro výpočet hodnot mezilehlých buněk. Tak to máme nastaveno, všechno, co budeme potřebovat pro tu interpolační metodu. Kliknu na OK a za chvilku dostanu výsledek. A získám takovýto raster. Já tento raster mohu následně oříznout na to území, které já mám k dispozici, ale ještě než to udělám, tak použiji ještě jednu interpolační metodu, abych je mohl potom mezi sebou porovnat. Podívám se na ten seznam a řeknu si, že použiju třeba toho přirozeného souseda. Metoda přirozeného souseda je zase jedna z interpolačních metod, která interpoluje ten výsledný raster na základě trochu jiného algoritmu. V rámci přirozeného souseda ta váha, která tady v tom prvním případě pro IDV byla založena na vzdálenosti, respektive 1/1 vzdálenost na druhou, tak v tomto případě ta váha je vypočtená na základě plochy, nebo respektive nějaké teselace, to znamená rozdělení té plochy
mezi jednotlivými těmi body. To znamená, že když tady mám takhle samostatně bod, tak více buněk kolem toho bodu bude ovlivňovat ten jeden bod. Zase nastavení nechám jako předtím na začátku a výnos bude přirozený soused NN. Tak. A velikost buňky bude 10. Kliknu na OK a nechám zase spočítat tento raster. Tak, paráda. Já si takhle ty bodové prvky i ty plošné tadyhle vypnu a podíváme se na ty dva rastry. Už jenom takhle z tohohle pohledu je vidět, že je každý trochu jiný. A další záležitost je ta, že se data nebo ta interpolace spočte pro rozsah těch vstupních dat. Je to rozsah těch vstupních dat, to znamená těch bodových, ne ten rozsah vstupních dat, co se týče té vrstvy jednotlivých polí, takže tady budu mít části, kam ten raster nezasahuje. To bych samozřejmě mohl v rámci té interpolační metody definovat také, aby se mi to spočítalo až k tomu poli. Nicméně pro mě bude teďka zajímavější nebo důležitější z toho rastru vyseparovat jenom ty části, které náleží těm polím. Protože ta interpolační metoda dopočítala celý ten rozsah dat od maxima na severu, na jihu, respektive maxima na severu a na západě a minima na východě, na jihu. Obráceně tedy. Co se týče tedy toho ořezu, který my chceme teďka provést, abychom buňky toho interpolovaného rastru měli jenom v těch plochách těch jednotlivých polí, tak na to použijeme nástroj, který se jmenuje clip, neboli ořez. Clip najdeme v raster processingu, tak asi bych to viděl. Tady ten clip bude ten správný. Podívám se do toolboxu. Tak jasně, raster processing. Tady mám data management tools a pro raster je tady zpracování rastru. Tady mám ořez neboli clip. Když použiju tento nástroj vstupním rastrem, nejdřív udělám ten výnos IDV, ten rozsah, kterým já budu ten raster ořezávat, je obsažen ve vrstvě rostinice fields. Nicméně já tady zaškrtnu jednu věc a to, že pro ten ořez nepoužiji rozsah té vrstvy rostinice fields, ale přímo ty jednotlivé geometrie té vrstvy. Uložím si zase výsledek, výnos, IDV, dělám takhle, celo, jako klip, výnos IDV, no data value, je tam tak, jak to je nastaveno. Tak kliknu na OK. A na rozdíl od nástroje Edit Thin, který jsme používali pro ořez nepravidelné trojúhelníkové sítě, tam žádná nová vrstva nevznikala. Ale tady za použití tohoto nástroje vznikne nová vrstva. Já ten nástroj použiji ještě jednou a použiju nebo oříznu ten druhý vypočtený interpolovaný raster. Prostinice fields a tady budu mít minus nn celá. Uložím, OK. Tak. Tím se mi z těchto interpolovaných rastrů, které jdou po rozsahu vstupní vrstvy, což znamená po extrémech v souřadnicích, tak jsem pomocí nástroje Clip
získal rastry, interpolované rastry toho výnosového potenciálu pro ta moje definovaná pole, nebo pro ten jejich rozsah. Nicméně já si ještě tady nastavím jiné kartografické zobrazení těch dvou vrstev, abych je mohl mezi sebou porovnat. Už jenom na základě těch hodnot, co tady vidíte k dispozici pro ty dva rastry, je vidět, že každá ta interpolační metoda generuje jiné výsledky. Tak já zvolím nějakou vhodnou škálu barevnou, tady tuhletu třeba, a tady nastavím 0,5. OK, tím si změním symboliku prvního rastru, respektive toho druhého, vypočteného pomocí interpolační metody přirozeného souseda. A pro ten IDV nastavím to samé. Ne, paráda. Vypnu si ta bodová měření toho potenciálu a můžu se podívat na rozdíly v těch interpolačních metodách. První z těch rozdílů je viditelný třeba tady na tom poli. A co se týče inverzní vážené vzdálenosti, tak tady jsou ta místa, mezi kterými byly ty buňky rastru interpolovány. Tady jsou nulové hodnoty, protože tady byly v těch jednotlivých polygonech díry, tak třeba také. Takže to není chyba v algoritmu, ale ta díra vznikla ořezem toho vypočteného interpolovaného rastru. A tady je vidět, že se vzdáleností mezi jednotlivými rastry a klesá ten vliv mezi vzdálenějšími body. Takže proto tady ta modrá část je takhle poměrně velká a tadyhle ten rozdíl mezi těmi hodnotami není moc veliký, tak tam zůstáváme v těch podobných číslech. Já se můžu samozřejmě ověřit, tadyhle mám buňku, já takhle dám zobrazit všechny viditelné vrstvy pomocí toho nástroje Identify a vidím, že yield measurement hodnota v tom bodě je 146 a ta hodnota interpolovaná v té buňce jako takové, která je u toho bodu, je necelých 146. Když se podívám tady na tu buňku, respektive tento bod, tak hodnota yield measurement je 95 a ta buňka, která je kolem, nebo která spadá pod ten bod, pokud jsem se trefil zrovna do ní, tak má tady tu hodnotu výnosového potenciálu. A tady jsou mezilehlé hodnoty. Stovka, to je plus minus nějaký ten střed, tady právě tam, kde je přechod mezi tou zelenou a žlutou, tak je ta hodnota 100. Tam, kde je ta červená hodnota, tam zase nižší hodnota, než je těch 100. Když se podívám na stejná data, ale interpolovaná jinou metodou, v tomto případě toho přirozeného souseda, tak tady vidím, že došlo k rozdělení té množiny bodů pomocí polorovin. Mezi tady tím bodem a tady tím bodem byla vedena přímka a tolik různých přímek tady vedlo mezi tímto bodem a všemi těmi tady, co leží. A průniky těch přímek vlastně definovaly tuto oblast. Jo, tady je ta váha, ta oblast, kterou pokrývá hodnota v té dané buňce plus minus. Takže když já se tady podívám, tady samozřejmě ten výnos klesá, jsme stále v té oblasti mezi 146 až 118, řekněme, v té horní části
barevné škály. Já když budu přiklikávat mezi těmi rastry, tak je vidět ten rozdíl v těch interpolačních metodách, že ta interpolační metoda těch přirozených sousedů dělá takové, řekněme, vyhlazenější útvary. Nicméně jsou v těch datech vidět právě ty diagonální, horizontální a vertikální rozdělení charakteristické pro tu teselaci neboli rozdělení toho prostoru definovaného množinou bodů do těch jednotlivých polygonů.